Takže čus lidi, my vás vítáme u nového videa a dneska to bude GTA San Andreas tady s Matějem. Nasedni. Ne, já chci kolo. Já půjdu za tebou. Tak se někde schovej, protože mě nedoženeš. Nikam si ho schovej. Já se nechám tady, já mám zamklý. Jo. Tak jedem, Honzo. Já se označím, kam mám jet, protože já vím, kde je. Máme taky pizácký auta. Jedem, Honzo. Kámo, první strom, a ho musím sejmout. Tak šup, Honzo, jedem. Kostuji, driftím jak pán, jak největší pán. Vlastně, ježiš, jak koupila babeta. Co děláš? Tady? A beru si tohle auto, protože tohle je lepší. Tak čekej. Tom, kámo, já jsem jako MP pán zaparkoval. Počkej, já si chci sednout. Odemkni to. Jo, tak počkej. Počkej, jak to mám udělat? Já jsem tam. Já mám svůj způsob totiž. Řekni mi tvůj... Já jsem v tom autě, můžeš jet. To udělal. Normálně, když držíš Gčko, jakoby klikneš na Gčko a když máš to auto zamklý, tak jakoby ten týpek za tím autem poběží. A jakoby tam to sedneš. Tady by mělo být někde to kolo. Ne, ještě dál. Jako v týmhle místech už někde. Je brachu, jak si do motorku. Já ti nedá. Já mám brokáru, když tak. Jo, zabij ho. Ne, já mám, já nechci. Jedem. Já nechci mít minus XPčka, takže ne. Jede po nás, jede po nás, jde po nás. Tak se nasedni! Počkej, já tam nějak sednu. Jsem tam, jedem. Je dobrý ten server, že tady je hodně lidí a je to zábavný. Já bych šel vydělávat peníze spíš. Tady by mi někdo mělo být to kolo. Ale BMX kosy. I kam to je ten drogový dealer? Jo. Za 12 000 můžeš koupit drogy. Já mám 126, ale to je jedno. Zkus si je koupit, já chci vidět, jak budeš vypadat. Nijak, budu se namotat, to už jsem zkoušel. Já zkoušel i Mariánku. Ne, já nechci utrácet. Počkej, jdem tam na to místo. Já vím, kde to je. Já si jdu taky pro kolo. Já chci udělat nějaký prostě jakoby... Když tak tam za mnou přijet, jo? Co to mě tu necháš, jo? Počkej, přijeď sem. A naskoč na střechu. Vždyť jo. Už couvám. Asi poblíž už. Ne, já na Windows místo CTRL. Ach je. Zkáš se, když tak CTRL. No tak ne asi. Jo, vybrž se tam, ne sakra. Počkej. Možná bychom mohli udělat nějaký tuning. Počkej, já musím něco rychle udělat. Hop, hop, hop. Takže já ti ujedu, 3, 2. Ne, počkej. Já musím nějak šikovně naskočit. No, jeď! Asi dole. To asi nepůjde. To jsou nějaký jakoby tričky. Počkej, já zkusím, jestli tam je taky pro mě kolo. Podle mě už tam nebude.
Pada. No kamu, to je strašně nepraktický, jak musíš pořád mačkat Včko. Aby se musel jakoby... No jasně. Tak zkus nějak naskočit ještě. A dobrý, že to koho nemůže zničit, takže... Hej, nechceš si vidět... Nech... kolik máš peněz? 3500. 3500? Kam to byl... Počkej, tak chceš nějaký peníze poslat, aby jsme si mohli koupit nějaký barák vedle sebe? Jo, tak jo. A kolik potřebuješ? Počkej, sedni si ke mně, do koho nech bejt. Jo, počkej. Já ti pošlu nějaký peníze. Počkej, já jenom zkouším, jestli jsem zapomněl. Money. Jaký máš IP? 40. A mám, dám ti zatím 611 korun. Jestli se to pošlu. Ne, nic nemám. Jo, poslal jsem ti. Ne, já nic nemám. Poslal jsem ti nějaký 126 korun jenom, ale... Ale nemám. Já nic nemám. A co? Mám pořád 3500. Ale poslal jsem ti. Tak sedej. Ne, nesedni sem, to je tady, tady budeme vykrádat domy, dělej, pojď. Ne, já nebudu hrát tohle, fakt ne. Proč? Protože já chci mít velký level a kvůli tomu. Tak počkej. Hej, já tam mi něco pošle, já mám 3500. Já jsem ti poslal už nějaký peníze. A fakt já nic nemám, brácho. Mati, do prdele. Sorry. Zamkni si to hajzle, jo. No, ty jsi fakt úplně. No tak pojď, já půjdu na Gčko. A já jsem ti poslal peníze už. Honzo, nasedni. Teď to mám zamklý, sakra. Celý jsi to zkazil. Tak nasedni ty ke mně. Ježiš, ale... To furt děláš furt na schvál, sakra, jo. A kam mám jet? Kam mám jet? No právě to jsem chtěl já něco vybrat. Počkej. Počkej, tady je nákladák. Už se ti to odemknu. Škoda, ten zamklej. Řekni mi tvojí IPin. Mám 42, nad jménem bych měl mít nějaký číslo, ty máš 40. A ty máš co? Já nevím, musím mít nad tím jménem. Ty máš King Maty. A no závod... to je Pink. No právě, ten tam musíš napsat, sakra. Pink ne. Jo, ten tam musíš napsat. Ježiš, ne, fakt ne, Honzo, dej tap a koukni se. Ty já co dělám vždycky takhle, sakra. Aha, no tak na stejný. No, tak zase, no. Hej, co, počkej, tak... Jsi bubli ve zemi. Počkej, já si nastoupím nahoru, počkej. Ty mi ho jakoby ukradni, já si tam vlezu a jakoby mi ho ukradni. No, zneškodněn. Jak to? Já nevím, já si někdo osnejpil. Ale já jsem kousek odtud, takže počkej. Cože mě sebrali tisícovku jako vážně? Jako really? Sebrali mi tisícovku, kámo. Čekám tam na tom místě. No já už běžím. No a tady protáčím gumy. Vážně. Ty to natáčíš taky? Jo. A na kolik FPS ti to jede? 30? Skoro. Počkej, já si vylezu na to jakoby na to. Jdeme najít nějaký jakoby, nějaký barák vedle sebe. Taky zkusíme tady. Jseš na tom autě pořád? Jo jo. Jenom aby si nějak nevypadl. Hele, kolo. Tady by měli někde být volným, jakoby... Brácho, mám brokádu. Já taky. Kterou jsi mi ukrát, hajzle. Tu jsi mi akrát. To jsi mi ukrát, hajzlovský. Tady jsou vši ty baráky, jsem nechal. Jo, to je pravda. Tak jedem, počkej, mapa. Jedem tam, kde jsme měli minulý bar. Ne, počkej, tady vidím dva. Snad byl nějaký dobrý.
Počkej, jeden tam, jo. Nestřílej do hajzlu. Dobře. A krátí to ubírá XPčka a pak budeš mít zase to špatný hráč. Přestaň! Máš stejně jenom 5 nábojů. Už jenom jeden. Už žádný. Dobře. Ne. Hej, uvaď tady auto. Nezájem. Hej, umíš tohle? Ty vole, minus 100 XPček, za co zase kurva? Matěj, pomoct, mě to někdo zabíjí. A mám brokádu. Jsi mrtvý, jsi mrtvý! Sakra, taky, skoro. Mám prostě jenom gumu. Víš, kde jsme? Nebo mám tam zajet? Ty nemocnici, jak je ten skatepark. Beru si to auto, co si ty ukrát jako. Tak já si to označím. A to je kousek. Tak dělej. Počkej, už tam jedu. Pojď na ten kopeček. Asi mě vidíš, ne? Počkej. Tam jak jsi na mě čekal. Jaký kopeček, sakra? Na ten kopec, jak jsi na mě čekal předtím. Když mě někdo zabil. Veď jdi k tomu zábrali takovýmu. Já jdu prostě na skatepark. No tam nejsi, já jsem na tom kopci. Tam když jdeš tomu zábrali takovýmu. Jdi na skatepark prostě. Ježiši, proč by to se... Ty vole. Tak co to je za logiku, kámo? Počkej, už jsem tady. A ty tady zase nejsi. Já jsem měl nápad, že jsme mohli udělat nějaký stunt. Tady jsem! Tak se dej, jedem na ty baráky, jo? Mám to zamklý asi, co? Dej Gčko a já ti jakoby ujedu. Můžeš tam sednout? Počkej, já dám odemknout. Odemknout. Já naskočím. Dělej, já jeď. Přestaň, Mati, ale sakra, ty furt všechno jenom ničíš. No dobře. Tam mám ještě nějak, to byla vůbec nemačka. No jasně. Počkej, tady byly volný dva baráky, skoro vedle sebe. Ale jedna nějaký lepší, na nějaký lus. Komu, co to za auto, brácho? To mi nemůžem vzít, to je zamklý. Já už takovýhle jedno ukradl omylem. A já pak prodal za 120 tisíc, proto mám ty peníze. Ale překopím zbraní. SMG, jo to si koupím, brácho, hej, neutíkej. Já těch peníze dávat nebudu už. On za nic nedělal, brácho, tam mi to aspoň dej. Ty vole, tak nejdiš auto do piče. Dobře, dobře. Tak pojď. Kde? Pešky. Jo. Sakra, se mám zabil. Právě mám skočil z toho mostu. Já všechno nebudu tratit za barák, takže smůla. Ty jsi taky skoro mrtvý už. Sakra, tam nevlezu. Jeden pro motorku, pojď. Já jsem tady. Matěj, už jsem tady nahoře. Víš, jak tam dojít? Jo. Tady by měly být ty baráky. Vezmem auto.
Bude to hypizácký. Ale já jedu. Má? Sedni. Proč? Kurva, už ti poslal ty peníze do prdele. Co? Já už ti poslal ty peníze. Jo, děkuju. Tak ještě pojď natáčet. Jo, tak já jsem to ještě nevypnul. Nebo pošleš mě zpátky, prosím? Já udělal chybu. Koupíme ten barák. Já udělal chybu. Koupíme ten barák, tenhle ten. Není takový hezký. Jo? Ale budeš mi to splácet, jo? Co? No? Ne, kámo, hej, já tě teď dám. No? A až budu mít ten starý účet, tak si koupíme barák. Nějaký úplně libovej. Tak dej tečko, money. To má ID. Dej. Máš to? Počkej. Dej money, pomlčka. 4, teda. Máš to napsaný už? Money, money, mezerník, to má ID. A ty peníze, co mi chceš poslat? Tento příkaz můžete použít za 6 minut. No nic, tak jdeme pro motorku. Nasedni. Na střechu. Já jsem vevnitř. Na střechu. Já jsem vevnitř. Na střechu děj. Ne. Tak já už to přestanu natáčet, ne? Mně se to strašně seká. Vy se seká to? No, protože já mám ještě, když mě se něco renderuje. Tlačíš to ty, ne? Jo. Mně se to bude pěkně dlouho renderovat asi. Takže děkuji, že nám tohleto videjko líbilo a já se s váma loučíme a čau. Čau.